Takže já vás vítám u dalšího videa, tentokrát tady mám další díl z Earn to Die. Myslím, že se na to můžeme hned vrhnout. Tady je Hanson. A jdeme na to, dneska mám v plánu koupit nové auto. Doufám, že se to povede. A pustíme zombíky a zničíme jim rozkroky a bůhví co všechno jim ještě. Zničíme možná nohy, ruce, to všechno už možná mají zničený, ale tak já jim to ještě vylepším. Protože kdo by to nechtěl? Oh shit. Kdo by to nechtěl? Já dneska mám teda v plánu koupit nový auto. To už jsem už říkal, ale prostě vám to říkám znovu. Mám plán koupit nový auto, pokud se nám to povede. Možná jo, možná ne. A my hoříme. To není dobré. Hoříme. Officer. Cože? Děláte si prdel? Sorry, ale to fakt. Jo, dobrý, máme to. Já jsem už myslel, že jsme to podělali. Dobrý. Takže... super. Takže jdeme do garáže, kolik jsme za to dostali, jo. Dobře, takže, co bychom mohli vylepšit? Já bych teda osobně vylepšil boost. Má 86, no za to se koupíme. A tak čokoládu. Tak jdeme, ježišmarja, já jsem použila malý boost. Za 60 si koupíme, ježišmarja. Za 60 si koupíme ale tak čokoládu. A já mám stejně doma, takže já si koupovat nemusím, ale... I tak, no, jej. Detonátory. Auto v boost už? Když jsem ho teďka vylepšil. Já jsem ho teda použil na začátku omylem, jo, ale... No, omylem. Nevím. Ježišmarja! Jezus, kote! Viděli jste to, jak se to pauzu postavilo na to, na předek? No, dobře. Pro to, počkat. Reduces the weight of help. Jo, to je dobrý. To bych dal aj. I když... engine, accelerate faster and improve efficiency, a nebo prostě dáme tohle. Máme víc benzínu. A můžeme si koupit velký prd, takže já ještě koupím tady toto. Ještě, zase jsem to použil omylem, ty vole, já jsem prostě zvyklý vždycky úplně vystartovat. Tak na PSPčku a potom to takhle kazím. Wow. Awesome, weeeee. Let's weeeee. Auto boost, zrovna teď. Jak to, že se zahořím? To mě to kolo na předku nechrání, nebo? No, ono v podstatě má zabíjet jenom ty zombíky, ale... ono mě má je chránit. Máme pěkně rozmlácený předek, teda. Proč? To se nedělá, tohle. Dobře, kolik mám? 186, tak... tohle. Když jste maximum svědomí... aha, tak to je ještě na prd. No, i když. Aha. A kde jdeme? Ují, zase jsem použil ten boost a jsem prostě úplně špatný na to. Ují, sakra. Ují. A nám už upadl zase to, nám už upadl ten kruh zase? Já to srandu. A je tlustěch. Ježišmarja! Ože! Horory! Oh fuck! Pozor, projíždím. Hořícím autem, až vás nezapálím, i kdybych moc chtěl, tak... jo. Máme, dobře, máme 148. Tak jo, tohle by se taky hodilo už. Takže na to si vyděláme, to už stačí asi jenom jeden drive. Bye, I am.
Uija, bum. O, to bylo, to se vydařilo tohle. Kolik mám boostů? Ještě docela dobrý. Už ne. Huhu. A už nemáme žádný. Tak super. Já vždycky vypoužiju už před tady touhle pyramidou, která mi to hrozně kazí. Tohle super, tohle si užívám. What the fuck? To mě to tak vyto. Halo? To vážně. To je jako fakt. To vážně jsem se zasek na týhle tyčce. Bože. Máme na to? Bože. Dobře, jo, máme na to aspoň. Teďka uvidíte, co to dělá. To vlastně střílí po zombíkách. Firing stops when you run out of ammo. Jo, dobře, jedem. Tak teďka máme krásný auto, musím si nechat. Já s jeepom máme armádní vůz, jo. Jednoduchý, ale funkční, jo. Out of ammo, no. Brm, brm, brm. Hej, ale no tak, už zase. To se nemělo stát, bum. Ty krávo. No tak, to bylo. To bylo super, dobře, to se mi nebylo. A brzo se hořím, bože. Já nechci hořet. Já na to hrně, ale jako. Ne tak, že mě pálí. No, dobře. To znělo blbě. Teďka, to, kolik stojí ty náboje? 155 a už tam zombies before they can hit your car. Jo. Jenomže blbý je, že já nevím, o kolik nábojů to. O, to je, tak, počkej. Víte, kde je improving ability to drive uphill? Jo, tak to, ou, to je dobrý. To se hodilo, nemusím používat tolik ten boost. Ty. Tak tohle už je opravdu armádní boost. Tohle ty okolo. Ale dneska hrajeme Into Die, dneska nehrajeme GTA 5. Možná ani nebudem. Takže odprůvnuli jsme si to a toto k střílátko. Já jsem dobrý češtinář, tyjo. A mám ho říkat AKčko, já na to prdím. Budu tomu říkat AKčko. A ono to tady všechno vlastně vypadá jak AKčko, ale to je jedno úplně. No co to je, hlavně že to střílí. Jak to, že se hořím, co mě tam vždycky tak zapálí blbě? Haló. Letíme! Jo, tak tohle byl... Ne, tyčka! Tyčka. Ne! Mně zase dochází benzín, bože. Out of ammo. A počkej, až teď? Počkej, až teď mě došly náboje? Dobře, tohle bylo trošku špatné. Dobře, dáme Accelerate Faster. And improve the fuel efficiency. Pademe, hej. Já jsem zase použil. Já jsem prostě nebyl. Auj! Bum. Takže ono to, myslím, že když si rozhodně to ty kola, já mám tady ty kola už armádní, tak ono to myslím zvyšuje i hydrauliku toho vozu, takže tak rychle se, když se prostě se nepoškodí ten vůz. To je dobrá. Já díky tam bych se dostal dlouho mě. Budem dál. Jdem dál.
dál. Kolik dál. Ah! Ah! Jo. Jo. A stejně už, tam stejně už to odcházeli. Odcházel i... Jo. Protect your engine from destruction. Jo, mohli bychom, že? Tak jo, díky. Tak teďka je to, ty kraso. To si představu, to bude úplně červený, ne? Ty krájo. Krájo. Dobrý. Nemáme peníze, tak jdem dál. Vrm. Chtělo by to víc nábojů. Jo, my teďka máme 20 nábojů ze začátku. Takže o 10 to. Vrm, vrm, vrm. Tak nastartuj to, jak na závodech. To nevím, jestli by uspěl. Zase jsem dostal ten návsem, halo. Tr, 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 tr. Dobře, tady jsem... Poprvé jsem se tady nezapálil a boosting, boosting. Oh shit. To bylo super, to byla pěkná destrukce tam. Jakože fakt jo. Já rád destrukci. Jako v Team Fortressu, furt hraju za demomina. No, ne, ale dobře. Jo, jsme nahoře. Jsme dole. Nahoře, dole, kde. Jsme úplně stejný, je dobře. No fakt úplně, z toho 84 zase. Ale bože ne. Proč? Co mě trestáte těma reklamama? Dobře, já bych ještě upgradenul tohle, protože to je maxed out. Maxed out. To je na první max. Max. Takže to jedem. Ono bude hrozně málo toho. Ono bude hrozně málo benzínu. Měl bych to... Měl bych to upgradenul benzín. Oh shit! Backflip. Backflip. Pro backflip ještě tak jemu, oh! Tak, teďka jsem byl pořád někdo dole, než v prvním patře tam. No, to není patro, ale, oh! Taky manual slide, ne, tam, úplný. Auto boost, a ah, jsem pryč. Oh, shit! Rozbilo vám to tady, tam víc, jestli jste si to postavili lidi, tak hodně štěstí. Krabica. Máme ještě 10 nábojů, tyjo, to jde. Nevím, proč střílí do těch mrtvých. Mám furt stíl do těch mrtvých a teďka je to out of ammo. Dobře ti tak. Kano. Jestli zůstaneme na stejný míst. Jak tam běžel, jak po mně vystartoval. Ty jo. Ne, díky, nechci. Třeba máme se ještě vypnout Wi-Fi, aby tam furt neto. Aby tam furt neto. Aby tam furt neskákaly ty reklamy. A budeme si tohle. Už ne. Díky, máme. Máme půlku toho, takže máme půlku benzínu, když já dneska vůbec neumím mluvit. Dneska jsem špatný. Máme půlku benzínu, nedá se říct to, že na tom nejsme dobře. Na tom, a pak hodně dobře. Ty jak vodlí. Upadla ti hlava, co? Mně se to taky několikrát stalo. Ale v jiných hrách. No, takže jedeme. A jedeme. No, zase nemáme boost. Bože. Ale hele, my jedeme nějak moc nahoru. Uíííí, bum. Uíííí. Nevím, bylo raš, ale připadalo mi, že tam vyšel zombie. Jo, to se vystartovalo spadlo. Zombíci mají mozek. Zraný. Dobře, auto fuel, takže ještě musíme to tok. Mám ještě na něco, jo, na boost, tak to už rovnou vezmu. Go. Tak, je to dobře, upgradeujeme. Upgradeujeme k pání. Vím, jak je pán, to je pohoda. Já to nebudu fílat. Ooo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 
prostě byly zombíkovi nohy a pod nima byla ta hlava. Uí, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. No, tak upadla mi celokulárka. Oh fuck.
Přepadla mi cirkulárka. No, tak můžu teda moc nezabustil, ale jo, ten boost jsme využili teďka víc. Bylo, je to pozor. Aha, tak teď už nevyužijeme ani tu ganu. Benzín ještě je docela dost zde. Ještě něco ujedem. Weep. Já tam se tam nebudu... Cože? Ale jo. A bum. Tak ten tam měl dobrou pózu. Takže co bychom teďka udělali z těchto tří věcí? Já bych teda osobně udělal tohle. A pak už asi nic, no. Jdeme. Jsme blízko té druhé, té. Jde to. Jsme blízko, to dáme dneska. Já věřím, že to dáme. Dámy a pánové. Respektive páni a dámové. Já věřím, že se dneska dostaneme k té druhé benzínce. Já tomu věřím. Když nebudeme mít nový auták, tak jsme k té druhé benzínce. Už to trvá. Už natáčíme skoro 15 minut. No, už natáčíme 15 minut asi. A teďka to nevidím. A jdeme auto v boost. Já jsem to chtěl udělat auto v boost a on trvou na to. Ale tohle nevidím rád, auto v AMO. To fakt teda nevidím. Ne, upadla zbraň ze střechy. Zavolejte policii, ukradli mi zbraň. Ze střechy. No tak vy jste krásný kucí. No tak tyjo, tady hrajeme Angry Birds, ne? My to dáme, dámy a pánové. Ne, že ne. Tohle ne. To fakt ne, tohle. Že se to právě nestalo. Tak já jsem upgradeu, to jsem nechtěl, super. To vážně se to zastavilo úplně na konci. Tak to je pěkná karma teda. Ta karma, protože jsem tam ty zombíky zabil tou ganou. Zabil toho malýho tou ganou. A jsem se tomu jednou posmíval, že má hlavu v rozkroku. Ale že to zní blbě. prostě to byla karma a... Já jsem si to zasloužil. To je zlý, to je hrozně zlý, tyjo. Tak to mě vyšvině. Máme furt boost? Ale v podstatě ne. Ale máme pořád hodně benzínu a máme cirkulárku, tak nám to teďka hodně ulehčí. Tak už je nemáme, jsem to zakřik. To bych nebyl já, abych to zakřičil. Jamon! Ale jo, prosím. To už dáš. Jo! Máme to! Yes. To byla hodně velká karma. Dobře, uděláme ještě pár věcí tady. Jo, to byla karma jak prase. Dobře, co tady můžeme ještě udělat? No, já bych osobně upgradoval boost. A ještě boost. Tak jo. Tak, boostu teďka máme docela hodně. Teďka, oh shit. To je ovšem jiný level začátku. Tam byl týpek. Velkej. Já zase tu chtěl. Tuka nám byl máme hodně, to je dobrý. Oh shit! Patrix. A počkej, to nebyl Matrix, to byl MLG shot do... Gany, ne! Co jsem to řekl? MLG shot do Gany, no, já jsem fakt dobrý, tyjo. Tyjo, my dneska možná dáme už aj nový auto. Pochybuju, protože já jsem strašný noob v téhle hře.
Ty krása, tak. Jo, prej, má to lepší hydrauliku a teďka mi tam vypadla asi půlka součástek celého toho auta. No, půl, asi celá půlka ne, ale... Co se? Už zase, ono to nebouchlo. To je cheating. Určitě to je ženská dokonce. Zombík velký. Backflip. Oh yeah. Nějaký sweet flipy tady máme. Co je na to sweet trick? A my už zase hoříme, to je krása, tyjo, to je krása, to je krása, to je krása. Tak ty krávo se. To bylo teda... Já ty si srandu? Já ty si kurně srandu? Dobrý. Ztratili jsme na tom asi polovinu benzínu. Ježišmarja, hoši. Hoši! Už nemáme náboje. Upadl nám i armor. Out of fuel. A jsou úplně stejně. Já, jako předtím. No, takže já udělám tohle. A co bychom mohli teď? Asi jet, že? Tak to neodbouchnu. Většinou. A když použiju ten boss, tak to neodbouchnu, což je možná trošku chyba, protože za tu destrukci se taky něco dostává. A ne medaile zrovna. Medaile zrovna ne, ale peníze. Ale peníze jsou stejně dobrý jako medaile. Tak víte co, můžete si koupit letadlo. Za dva dolary, to je výhodný. Můžete si koupit letadlo, za dva dolary. Takže jsem zapomněl dobře, že hračkářské letadlo za dva dolary. Wow, wej. Dobrý boost. Ale no tak. Přeskočil jsem zombíka. Víte, kam mě řídí, že jsem velkorysej. Ale tvého kamaráda, bohužel ne. Oh, fuck. Fuck, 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 fuck. Tak ti zombíci musí fakt vážit víc jak 100 kg, protože aby zastavovali takhle to auto celní. To nevím, jestli jsou, jestli se nepře... Ti se asi přežírali mozky. No. Už to tak bude. Už to tak bude. Super, máme max. Už to tak asi bude. No. Let's boost it. Proč vždycky na začátku použiju ten boost, když to neodbouchnu? Aaaaaaa, bože! Wow! Tak tohle bylo dobrý. Boom! Bitcha bík. Teďka jsem neřekl prostý slovo, řekl jsem bitch. Ale prostě trošku, ale... Tak zombíci. A jak vám radil, vraťte se zpátky na hřbito. Do domova. Můžete si zeptat, co byla tam ta divná modrá věc, která tam, která se tam tak divně točila? Můžete si zeptat, co to bylo? Jestli nejde se mi zeptat, si to vraťte a zastavte, protože tam je... A zastavte, protože tam je taková modrá věc, která se točila. A já nevím, co to byl oušit. A já vůbec nevím, co to bylo. Prostě točilo se to a bylo to modrý. Vypadalo to jak nějaká bloater. Nějaký otřený kus plasty nebo nic. 69 zombies plus 14. To jsme za to dostali hodně velký. Nám chybí 6 korun na... No vážně. No to je docela špatný, no. Tak já udělám ještě tady toto. Tak. Bang. Assassin's Creed Bang Bang. Teďka jsem dal dohromady dvě hry. Assassin's Creed a Mobile Legends. Akorát, že Assassin's Creed je spíš na konzole, než na mobil. A na počítač. Napište mi do komentářů, jestli máte nějaké konzole a máte nějaký Assassin's Creed. Takže si myslím, že by to, že bychom se o tom mohli popovídat. Já mám 4. Já mám 4.
Black flag. A zase, tam byla taková modrá věc, která se točila a potom přestala, protože spadla. Oh fuck. Dostali jsme... jump. No ten zase vystartoval. Fofrnda. Ten vystartoval jak... Tyjo. Plnej... Superman. Tyjo. A letíme! Jo, já jsem to landnul. Cool. Ne. No, vyhledali jsme trošičku dál. Takže, co tady máme? Máme tady tohleto, když to máme vymaxovaný. No pak teďka ty vole, vypadám, teďka to vypadá fakt jako armádní jeep. Armádní jeep, tyjo, raket, jako tyjo, větrnej armádní jeep, větrnej, protože tam máme ten větr, který nás boostuje. Ten větr, jak vítr může, tak... Takže ten větrák musel být, musel měřit tak 2 metry minimálně, aby to dokázalo unést auto. O co? Cože? To co bylo? Dobře, toto se pokazilo. Auto boost, no. No musel používat ten boost, protože jinak bych se tam nedostal ani. No možná dostal, ale blbě. Ví. Ho. Bum. Dostaneme vyvolat všechny prachy, tam to nebouchlo, nevím proč. Ale se mě to nezajímá. Auč. Ale ne! Krabice! Nemáme rádi krabice. Kdo má rád krabice, to radši nepíši do komentářů. Prčic. Sakra. To prkvančit. Nám chybí 5. To vážně? Nám chybí 5, abychom si koupili tohleto. Mám chybělo 5, abychom si to koupili, ach jo, behehe, to je špatné. Nevím, proč jsem tak strašně použil ten boost, ale byla to chyba. Určitě, protože teď už nemám žádnej. Ale no tak, proč? Bouchni! No tak to byl teda snipe, jo, ale fakt. To byl snipe, jo, s útočnou. Well, fuck this shit. Krabice. Všichni máme rádi krabice. Zombíky hlavně. Kdo má rád zombíky? Napište to do komentářů. Jste viděli nějaký zombie film? Já ne. Jaký ten zombie film ale neuškodí. Občas máte prostě takovou atmosféru, že chcete vidět nějakou apokalypsu, tak se podívejte třeba na Planeta opic. Nebo na zombie film. My jsme ho ještě zabili. Dobře, takže hop. A upgradeneme ještě něco. Ano, tohle. Každopádně tohle už bude konec tohohle videa. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, pozitivní komentář. A já se na vás budu těšit do dalšího videa. A mějte se krásně!